Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího videjka z Pokémon GO. A ještě než začneme, tak bych chtěl všem strašně moc poděkovat za vaši přízeň, protože dneska ráno jsme dodělali právě 27 000 odběratel, takže všem vám strašně moc děkuju. A jelikož je dneska čtvrtek, tak všichni jistě víte, že každých 14 dní probíhá změna spawnu Pokémonu, kterou tady máme, takže se podíváme na tuto změnu spawnu Pokémonu a kde se kdo nachází. A dneska vám ukážu ještě naší fanouškovskou mapu, takže kdo ji neznáte, určitě se koukejte dál. Takže jdeme na to! Všem se omlouvám za pozdější vydání videa, mělo vyjít už včera, ale kvůli problémům s aplikací Airshow jsem musel soubory upravit. A za pomoc s tímhletím bych chtěl strašně moc poděkovat kanálu Jakobsen a Sir Michail, který taky mimochodem natáčí Pokémony, protože bez jeho pomoci by dnešní video vypadalo asi nějak takhle. Se nacházíme v Riegerových sadech, takže si první hnízdiště budeme zjišťovat právě tady a uvidíme, co se nám tady nachází. Zatím nemám žádný tušení. A máme tady líhnutí prvního 5-kilometrovýho vajíčka, tak jsem zvědavý, co z něho dostaneme. A je to Lickitung, wow. Tak toho už jsem hodně dlouho neviděl, takže za toho jsem fakt rád. Konečně tady máme Sparrowa, tak si ho jdeme chytit. CPčko 97. Koukejte na ten výhled tady, každopádně excellent, takže super, doufám, že nám tam zůstane, abychom měli 100 expů navíc, to by bylo úplně super. Parádička, takže máme 100 expů navíc dalšího Sparrowa. No a začínám opravdu uvažovat nad tím, že Riegerovy sady jsou hnízdiště Sparrowa. Každopádně, když se teď podíváme na pokestopy, tak tady vidíme 4x Nidoran Kluka. Takže je dost možný a pravděpodobný, že v Riegeráčích můžou být právě Nidorani. Takže bude to Spearow nebo je to Nidoran, takže ještě uvidím. Vidíte to samý co já? Z toho stromu se normálně kouří. U tohoto pokestopu by se měly nacházet dokonce 3 Nidorani, takže jsem fakt zvědavý, jestli tady nějaký Nidorany najdeme. Každopádně teď mi zmizeli úplně všichni Pokémoni. Tak už jsme tady a jak vidíte, zobrazil se nám tady 3x Nidoran. Takže teďka mám zase opravdu takový velký přesvědčení, že se tady nachází právě Nidoran. No, máme tady líhnutí vajec, každopádně Airshow mi tak nějak funguje, nefunguje, takže radši to budu nahrávat i na kameru. Takže se jdeme podívat, co dostaneme z prvního 2-kilometrovýho vejce. Já doufám, že tam něco vidíte, jestli ne, tak je to škoda. Dostali jsme Zubata, oh yeah, Zubatek. No, ale teďka mám takový docela dost velký dilema. Nevím, jestli tady je Spearow, nebo jestli tady je Nidoran. Teď tady chvilku ještě budu muset zůstat a zjistit si to. Teď se podíváme do nearbye. Spearow a tady máme jednoho a Nidoranky tady máme dvě. Spearow je tamhle u baletky a tato žába to je zase v té, to je v rajské zahradě. Tohle je úplně mega mystický, kámo. Jsem opravdu strašně moc rád, že dneska jsem vyrazil. A když máme teď konečně chvilku, tak bych vám rád řekl, proč vlastně natáčím trošku míň teďka videí z Pokémon GO. První důvod je ten, že jsem chtěl prostě rozšířit repertoár her a prostě videí na svém kanále, aby to prostě nebylo jenom o těch Pokémonech. A ten druhý, a to je asi hlavní důvod, je ten, že Niantic mě opravdu hodně naštval s tímhletím vánočním eventem, protože prostě prodávat dárky dětem, ještě dětem, kteří se to prostě budou chtít koupit, je to prostě hnus. Je to vydírání malých dětí a je to prostě. Vůbec se mi to nelíbí, ten přístup Niantiku. Chtějí prostě vydělat na Vánocích, místo toho, aby vám dali jednu blbou podošku, tím myslím nějaký item, který by obsahoval incense, lucky egg, egg incubator a třeba ještě prostě něco, pár pokeballů třeba. Tak by to bylo prostě taková malá radost pro ty děti, tak to je prostě jenom dejte nám prachy. Takže asi tak. Tak a teďka už mám namířeno tady za Pikachuem k pokestopu. Proto se budu držet tady u Riegerových sadů, protože jsem ještě nezjistil, co se tam přesně nachází. Ale měli bychom tady mít 2 Pikachu, nebo už možná jenom jednoho. Sakra. Tak to je škoda. Tak, fight wall, takže si protočíme první pokestop. Yes, a máme samozřejmě i inkubátor, takže to je panádička takových věcí. Tak a chytneme se tady prvního Pikachu a uvidíme, jaký bude mít CPčko. 585 CP, wow, to je docela
Docela silný Pikachu, tyjo. Zkusíme mu dát Raspberry, klasika. Uvidíme, jestli se nám to podaří na první Great Ball. A bohužel tam nebyl Great, takže to je škoda. Přišli jsme o 50 XPček, pokud ho chytíme. Ale aspoň ho budeme mít na první Great Ball, parádička. A měl by tady být ještě jeden, ale nejsem si tím úplně jistý, takže se jdeme podívat. Tak zkusíme Great Ball a Raspberry dohromady se vším všudy. Yep. Nice, aspoň ten nice. Každopádně já se zase začnu přesouvat zpátky do parku, protože tady už nemáme žádného Pokémona, kterýho bych si chtěl chytit vyloženě. Podíváme se na nearby a máme tady ještě jednoho Pikachu, takže si pro něj dojdeme. Dnešní díl bude takový hodně o chytání Pikachu. A to mi připomíná to, že bych měl říct, že zítra začíná event s tím, že se budou objevovat hodně startovní Pokémoni a jejich výviny, takže Bulbasaur, Charmander, Squirtle. A lury vám budou trvat místo 30 minut, 60 minut, takže to si myslím, že je úplně paráda. A určitě si budeme někam zalurovat. Tak, jestli bych se mohl koukat jenom na cestu, aby mě tady něco nepřejelo. A pašák se nám objevil hnedka takhle tady, kousek. Ani nebudu muset chodit k tomu pokestopu, to je super. Tak, uvidíme, jestli ho chytneme na první pokeball. Ne. Bude se zlobit, tak zkusíme, no už nemáme ani pokeball, tak zkusíme jenom Great Ball. Hodili jsme Great, což je super, to je paráda. Poprvý. Po druhý a po třetí nám vyskočí. Tohle to je velký bojovník. Je zajímavý, že CPčko 585 tam je hnedka, ale takovýhle CPčko prostě se bude s váma bojovat. Parádička, takže ho tam máme. Super. A můžeme jít do rýru. Jo, Segway už teďka nesmí jezdit na Václaváku, tak si jezdit sem do Rígru. Fakt poslední 14 dní jsou tady skoro furt, i v týdetý zimě, což nechápu. Ježišmán, to tady. Oblížím tady tyhle ty pokestopy na nearby a docela dost se nám tady zobrazuje Spearow, takže moje takový první podezření, co by tady mohlo být, je to, že by tady mohl být právě Spearow. Což bych byl docela, no, ne moc nadšenej, protože Spearow není zrovna Pokémon, kterýho si chcete chytat úplně často nějak. Parádička, takže máme Spearowa. No a já tady budu teďka chodit takových, řekl bych ještě půl hoďky určitě. A zkusím se tady prostě nachytat pár Pokémonů, zkusím tady prostě nějak obejít ještě ty spawny, který už tady mám tak nějak jakoby známější. No, znám ty spawny. A jestli to bude Spearow, tak je to jasný. Tak tady bude Spearow. Je asi zase o 15 minut později. A u takových těch hlavních pokestopů se nám tady ukazuje Spearow, takže s největší pravděpodobností Rígrovy sady je spawn nebo hnízdiště právě Spearowa. A jelikož už jsme si zjistili, co tady je za Pokémona, respektive až to bude 100%, tak se to objeví na těch našich mapách, tak teď si budeme dobít tenhle ten Gym Valor, a je to level 8, je tam Jinx, Vaporeon a tak dále a tak dále, takže se tam dojdeme a dobijeme si ho. We'll be right back.
OK, takže jsem tady strávil asi 45 minut a konečně jsem tenhle ten gym dobil. No a konečně tam dáme našeho Vaporona a tenhle ten gym je náš. Super, tyjo. Takže se přesunu ještě na Jiřák a zkusím zjistit, jestli tam jsou nějaký pokémoni. Mám úplně skřehlý ruce, protože jsem si zapomněl rukavice doma. Ach jo, to je život. Než začnu objevovat, co za pokémony se kde nachází, tak ještě předtím se půjdu najíst, protože za tu dobu, co jsem bojoval, mi opravdu strašně moc vyhládlo. Teď už vím, že půjdu tady do jedné restauračky, takže doufám, že mi tam udělají nějakou dobrou hotovku, dobrý obídek, něco, čeho se pořádně prostě najím. Takže jsem parádně najedenej a teď už je nejvyšší čas vyrazit v našem hledání. Oh yeah! Akorát jsme dorazili na náměstí Jiřího z Poděbrad, no a teď tady budeme chytat takových 15 až 20 minut a uvidíme, jestli se nám podaří zjistit, jaký pokémon se tady nachází. No, jak vidíte, právě jsem tady chytil 3 Squirtly, takže je dost možný a dost pravděpodobný, že se tady nachází právě Squirtle. No, zkusíme se tady ještě chvilku procházet a když tady chytneme ještě jednoho, nebo když se nám tady objeví, tak si myslím, že to je jasný a že to budeme moc potvrdit. OK, takže tady máme 4. Squirtla, takže se ho jdeme chytit. Každopádně má CPčko 593, což je docela hodně, takže si vezmeme radši už Ultra Ball na něj a Raspberry. Protože si myslím, že Pikachu se dá furt chytit líp než tenhle ten Squirtle. No, tak udáme opět Raspberry a uvidíme. Great, tak teďka by tam mohl už zůstat, ne? Tak uvidíme. Poprvý, po druhý a po třetí. Parádička, takže máme Squirtla, takže si myslím, že můžeme náměstí Jiřího z Poděbrad potvrdit, že to je hnízdiště Squirtlů. Takže se to určitě ukážeme i potom na naší mapě. No, takže jsme zjistili si dneska 2 hnízdiště. Určitě mi napište i nějaký vaše tipy na tuto mapu. Každopádně my se teďka přesuneme domů, aby jsme si trošku popovídali o té naší mapě, ale ještě předtím si budeme zalítat s dronem. Och, to jsem rozdíl prsty. Tak, paráda. Já jo. Loprlasty, jo. To jo, to je skvělé. Doufám, že aspoň se to je 6, 2, 2, 5, 2, 2, 2, 2, 2, yeah. Yes, tyvole. Smoučum. Parádička a registrativ. Tak to je super. Toho nemám ještě. To je super. Tohle je naše fanouškovská mapa, na kterou vám dám odkaz do popisku videa. A tohle není taková ta klasická mapa, která by vám ukazovala pozice konkrétních pokémonů, například, že Charmander bude ještě 7 minut na křižovatce Vinohradská a Jičínská, ale tohle to je mapa pražských hnízdišť. To znamená, že vám ukazuje konkrétní oblasti, jako parky a náměstí, a podle tipů, který dostáváme od fanoušků a taky nepřímou spoluprací se stránkou risingflames.cz, doplňují pokémony do mapy. Hnízda doplňuju a aktualizuju nejpozději do 3 dnů po změně spawnu, takže pak už je lehký využívat. A poznámka nakonec k mapě je, neptejte se mě, jestli vytvořím mapu třeba pro vaše město, například pro Brno, protože to není otázka jednoho dne, ale několika měsíční práce. Mapy jsou vytvořené v aplikaci Google Maps, takže by pro vás neměl být problém takovýhle mapy vytvořit. Když tak mi zanechte zprávu na facebookových stránkách Ika Wolf Production a mohl bych vám pomoct. Jsme tady takhle v rýgráčích, máme tady pohodičku. S dronem. Jo, jo.
No, takže jsme se tady perfektně zalítali. No a pro dnešní videjko už je to všechno, takže já se na vás budu těšit zase u dalšího videjka, takže se mějte hezky a čau čau.